Přesně. Když tak za ně načičejte, začičejte. No ano, kdo je to? No ano, ano. Jen se tam promrskej hezky. Jen se ukáž. No, no, no. Tak musíte za ním asi. No co ten pán dělá, vy? Achilku, Achilku, Achille. No, Achilku, musíte ho obíhat. Ježišmarja, on cítí našeho ňufa. No a to je náš Achillek a já ho mám 8 let, to jsem dostala od paní Bartákovi, taková návrhářka šatiček a tak mi ho dala k premiéře, štika k obědu, co jsme měli. No já jsem se napřed zděsila, my měli pejska 17 let, ten pak, bohužel to není krakonoš, takže nevydrží, no tak teď máme a je to jako daleko lepší, protože není to venšení a tak, no. A moje maminka, my jsme měli vždycky měla 10 koček a my jsme takový zvířátkovci. Pořád musíme mít nějaký zvířátka. No a kocour je takovej nepodlejzavej, dělá si, co chce. No horší je to, že mě budí v noci vždycky a jako chce, abych ho drbala po zádech, ale jak je noc tma, já ho takhle drbám a to je plný jiskr. A já někdy mám dojem, že chytne, že schořím já s kocourem sled. No a tak má takový všechny své zvyky, který pije z vodovodu, to dělají všechny kočky, sedí dadyhle na televizoru. No a tak je takový miláček a furt jsem taky seškrabana, chvíli ho hladím, pak mě začne drápat. No to můj pejsek taky mě kous do nosu, a tak, ale z lásky oni to dělají. No tak já nevím, no tak bez zvířátek se žít opravdu nedá. Aha. Věříte tomu, že vycítí kočka, když jste nemocná? Ale to jistě. Nálady. Všecko, no zvířátka vycítějí víc než lidi. Tak já zvířátka miluju, ty jsou daleko etičtější než lidi. No. Ty nevyžadujou jenom to, co je jim dáno. A lidi furt něco vymýšlejí. Nějaký skopičiny zlí a ubližujou si. A zvířátka, jak to tak příroda vyrobila, tak to dělají. Tak jsou milovaný, veliký lásky. A můj muž, myslím, nejvíc miluje kocoura, já taky. A je strašně krásný. A já nevím, no, je to zázrak mít zvířátko. No, já si myslím, že hlavně zvířátka vidějí to, co my nevidíme. Bytosti, které jsou mezi námi, no tak já někdy je vidím, poněž mám to štěstí, že když přichází nějaká taková bytost, ale zvířátka je vidějí normálně, komunikujou s těma bytostma, které nejsou vidět. Moje maminka vždycky na chaloupce na Slovensku žila, měla 10 koček a hned věděla, kdy někdo přišel a už kočky šly k němu nebo se na ně dívali na tu bytost podle toho, jakého druhu ta bytost byla. A to je taky strašně milý, že oni žijou jako v tom světě neviditelným i viditelným, jako že je to normální. A lidi bohužel ztratili tuhle tu možnost a pak se žijou příliš reálně a nevidějí tu krásu, která není vidět. No jakože jsou plemena kočiček, já si myslím, že každá to plemeno má určitou vlastnost, ale takový ty nejobyčejnější z ulice kočičky jsou takový nejchytřejší, jako pejsci. Já vím, když jsme točili agent V4C, tak se scháněl pejsek, co pan Sovák s ním chodil a pořád nemohli sehnat a pak v hospodě koupili za 50 korun toho pejska, co tam hrál, to byl taky takový jako pouliční směs. Ten byl tak chytrý a hned všecko zvládnul a byl hvězda. No. Já si myslím, že oni ještě nemají to nějak zametený ještě nějakýma jinýma přešlechtěnýma věcma. A tak jsou takový strašně chytrý, inteligentní. Když tak to tam tatínkovi někam dojde. A
No a... Kikoček hodně. Tohle je krásný s těma mackočkama ten pán. Zájem už. On nemá zájem už. Vůbec, veď, veď se mnou.